činný připravilo poradením Jiřího Nedoby, choreografii Jiřího Nedoby, vystoupení, které se jmenuje Dáme párty. Takže děti, prosím vás, já to zastavím. Běžte prosím vás za čáru, všichni běžte za čáru, protože to není fér vůči těm, co vystupují, vám tam taky nikdo neseděl. Prostě dobrý, děkujeme. Ještě jednou, Miničivny Brno, Dáme párty! Smelling like goat cheese, buddy. Shout you to medicine, which was mine. The moment.